Opět vás vítám u druhého závodu, ale opět v podniku 05 na tady na Sachsenringu. Tady tenhle muž vás tím provede, čili já. Mapka všem moc dobře známá, 13 zatáček, první sektor technický, druhý takový rychlý zatáčky na levou ruku a třetí dvě zajímavé zatáčky. Tolik krátká charakteristika trati, opět se ještě podíváme na průběžné pořadí, které není bohužel aktualizováno, ale v třídě provede Petr Koryčan s dosti velkým rovým náskokem před Pavlem Veselým a Štěpánem Chládkem. Třída VTCC, tam Tomáš Uher vede před Vladem Subem a Rudem Pohančeníkem. A teď už to nebude o 45 bodů, ale o nějaký ten bodík víc. No, Jakub Capourek na čtvrté příčce se určitě propadl. I když vlastně Rašner nedojel, takže a Adam Budišek taky nejel. No, on zaprůšá, minimálně před něho asi půjde. Tolik asi nějak k tomu průběžnému pořadí a my se podívejme, už díváme na vítěze pole position a borce, který urval ten bonusový bodík a tím je Tomáš Uher. Co se mu nepovedlo v první kvalifikaci, to se mu povedlo teď. A to Patrik Novotný taky zajel dobrý za dobrou kvalifikaci, druhá příčka místo té čtvrté tam. Honza Průša si o příčku pole pohoršil. Co to tady cvaká? Nevím. Si o příčku pohoršil čtvrtý Martin Krejčí, Adam Rašner pátý, šestý Martin Ambroš, takže o tři příčky proti první kvaldě. Sedmý Lukáš Vidra, osmý Martin Matěk, devátý Ondra Krejčí, desátý Pavel Veselý, Filip Baran, Petr Koryčan až dvanáctý, takže ta první kvalda mu rozhodně vyšla lépe, ale ještě tu teda dojedeme, Staňová Ligura 13., Tomáš Smrček, Štěpán Chládek, Vladimír Zubáj, Rudo Pohančeník, to budou určitě největší sporteři. No a my už pojďme na start závodu. Z pohledu Patrika Novotného. Starty má dobré, uvidíme, zdali pak se dostane. Z hlediska dramatičnosti závodu by to rozhodně bylo dobré před Toma Uhera. Tomáš Uher. Start, dalo by se říct, až načítovaně dobrý, ale věřím tomu, že ten borec s čítama určitě neumí zacházet. A je to jenom jeho jezdecký um. No, Adam Rašner se dostal před bratry Krejčí. To byl raketový start. Jak to vypadá dále? Vlad Zubáj, kde se vzal? Tu se vzal. Opět devátá příčka, no. Je to asi způsobeno i tím, že vzadu jsou pročka, ty jsou pomalejší na odpích a vůbec celkově, takže Vlado Zubaj stačí a jeho starty ostatně všichni moc dobře známe, jak jsou dobré. Oh, a tam je problém, jedno z bratří Krejčí, tuším, že Martin. A tam to driftuje. Pojďme rychle skočit na... Ne, tady žádná změna, i když Honza Průša asi půjde po Patrikovi Novotném. Rozhodně, ale ještě ne v těchto chvílích. Tam Adam Rašner se poroučil. No a co tenhle borec tady jezdí? Pojďme rychle do replay, co se tam stalo? Opět obrubníč, no za obrubníček a tady už s tím nemohl Adam nic dělat. Oh, opět, stejně jako v prvním závodě, byť ne tak dokonale jako v prvním, ale i teď dosti podstatně odstrojil svoji oktávici. Tím pádem máme pořadí, jaké máme. Novotný, Průša, tam očekáme nějaký souboj. Vlado Zubaj, kde se vzal, tu se vzal čtvrtá příčka a Rudo Pohančeník už útočí na oba bratry Krejčí. Takže come on, hoši. Chceme vidět krásnou bitvu. Oh, chyba. Ondry Krejčí. Doufám, že to tam... Ano, Ondra Krejčí. Takže tam se to opravdu malé. Pojďme se podívat na 11. příčku. Tady Filip Barán, nějaké problémy. Zřejmě tam došlo k nějaké chybě, ostatně můžeme se podívat zpátky. Tam to rozje... tady byl přiťuknut Petrem Koryčanem, který neuřídil svůj Ford Focus. Takže nikoli chyba Filipa Barana, ale Petra Koryčana.
No, Rudo Pohančeník. Za ním tedy Martin Krejčí. A opět je tam Martin Ambrož, který jede dobrý závod, je na dnešek jeho Honda Civic určitě dobře připravená. Tomáš Bauer uhání dál. Tady chybka Ondry Krejčího a vidíte, trojička jezdců se před něj dostala. Na tu chybku si určitě podíváme znovu. Ale až potom tomhle předjížděcí manévru, který nevyšel a toho využívá opět Martin Ambrož, aby se dotáhl na tuto dvojku. Pojďme tedy ale rychle, co se stalo Ondrovi Krejčímu na tom výjezdu. Tady si to vrátíme. Tady to nevypadá nějak katastrofálně. Ale najel se tam za obrubník, to možná byla ta příčina. No, ale tady ten výjezd do kopce je opravdu hodně důležitý. Zřejmě to neměl úplně v otáčkách. Takhle bych to asi shrnul, tenhle ten drobný incident v uvozovkách. Lukáš Vidra, pěkná pátá příčka. No a co jdu do Pohančeník? Jeho zadní kamera je opět v pernamenci. No ale tady, dívám. Třetí příčka, Honza Průša. Evidentně to pálí, jede hodně rychlé kolo, své nejrychlejší v tomhle závodě. A začíná pomalý, ale jistě útočit na, no, útočit. Ještě už se k tomu chystá, takhle bych to definoval. A zatím to nevypadá úplně na top speed. Já si myslím, že s průběhem závodu, když bude vytrvalý a nebude zbytečně uhánět jako teď, kdy Patrika trošku přišťouchl, dle mého, tak určitě ta šance ke konci závodu přijde, protože slyšeli jste sami v rozhovoru, Patrik Novotný a jeho pneumatiky úplně odešly, takže předpokládám, že Honza Průša tenhle stejný, nebo aspoň tak v tak drastické míře, ten problém mít nebude, takže ke konci závodu, když ne teď, ke konci závodu určitě. Si myslím, že tady přijde k předjížděcímu manévru. Tři oka nalevo, tři oka napravo. To jsou světlomety, mimochodem Alfa Romeo. Honzi Průši, který už je nalepený doslova a políbil zadnici BMW Patrika Novotného, který bude dělat vše pro to, aby tam Honza co nejdéle za ním zůstal. No, tady to chvilku vypadalo, že Honza bude mít lepší výjezd. Naštěstí pro něj, nebo naštěstí pro Patrika ho neměl, ale my se pojďme podívat na 12. příčku, tam to bylo hodně těsné, avšak už nikoliv není. Takže jenom krátká rekapitulace. A zpátky vrácení, nebo zpátky takový na ten souboj ze začátku. Rudo Pohančeník a Lukáš Vidra, z toho souboje nám tam někde vypadl někdo. Konkrétnější asi nebudu. No, Martin Ambrož, ano. Ten se tam trošku vzdaluje. No a Lukáš Vidra taky asi už mu dochází síly. A Rudo Pohančeník, myslím si, že už asi nemá žádné velké cíle, pouze dokroužit na páté příčce. Co Vlado Zubaj? Kolik ztrácí na Honzu Průšu, tam je to nějakých 10 sekund, to je dost. A z hlediska k rychlosti Honzy Průši to asi tak lehké nebude. Takže, pojďme na Alfa Romeo a na střešní kameru. Protože tohle je asi zajímavý, nejzajímavější souboj rozhodně na trati a o nejvyšší příčky. Takhle by to mělo být, doufejme, že ještě ten souboj nějak vydrží. Svou vizi k tomuto souboji jsem vám řekl a to, že Honza Průša by se před Patrika měl dostat hlavně ke konci závodu. Tak uvidíme. Hlavně sledujte
odlišné nájezdy a driftáž styl Patrika Novotného. Tam ještě kluci vepředu vidí Tomáše Uhera, ale nedělám si zbytečné naděje, že by ho tyhle dva dohnali. Opravdu tady ve VTCC předvádí dobré výkony a i možná, řekněme, laxnost soupeřů mu zvyšuje bodíky navíc, nebo přidává pohár listů bodíky navíc. A když si udrží takovou nějakou výkonnost, tak myslím si, že by ho asi mistrovský titul VTCC 2013 přivez neměl. Jump a tam už se vesí okolo. Ale pěkně pouštějí, pěkně. Honza Patrik jezdí v podstatě konstantní časy. A tohle kolo bylo rozhodně Patrik rychlejší. A máme žlutou fázi ve středním sektoru, ale ta už pominula. Ale Lukáš Vidra upustil od snažení na útok na Rudu Pohančeníka a bude teď mít drobné problémy s Martinem Ambrožem. No, tak budoucnost se stál. Teď nevím, jak to správně definovat. Prostě Lukáš Vidra udělal chybu a jestli měl mít problémy, tak ty přišli dřív, než sám očekával. No ale teď bude zajímavý sledovat, jak se s tím popasuje. Zdali pak zvýší tempo a pokusí se svou pozici získat zpět, či nikoli. Ale Martin Ambrož jede dobrý závod, když teda opomenu ten špatný start v prvním závodě, který ho stál asi nějaké ty bodíky k dobru. Zpátky na třetí souboj, nebo o třetí pozici. On zaprůš a už to maximál. Takže jak nám vypadá pořadí závodu po sedmi odjetých kolech? No, jestli nám pokračuje rozhodně víc, než v tom prvním závodě. Ale na druhou stranu ještě není konec, aby jsme to nezakřikli. Podívám se na nejrychlejší kola. No, těsně Honza Průša za Tomášem Uherem a Patrik Novotný taky ne, že by úplně na ty nejrychlejší kola ztrácel. Tak co Martin Ambrož a Lukáš Vidra? Ne, Martin Ambrož dá se být rychlejší a odjíždí Lukáši Vidrovi. To, co se mu povedlo v prvním závodě, dokonale držet tempo a konzistenci, si myslím, že teď odchází a Lukáš Vidra ne úplně provádí. Nicméně tím pádem nejtěsnější souboj na trati rozhodně druhá, třetí příčka, Novotný versus Průša. Ale tak nějak Honza upustil od toho snažení. Ne, že by nechtěl, ale zřejmě už na to nemá dostatek sil. Ale uvidíme, ještě ten závěr bude zajímavý. Doufám. A Patrik Novotný na první příčce? To znamená, že Tomáš Uher musel někde končit. Co se stalo? Tak tohle informace by mě mám. To si rozhodně vrátíme. Teď už jsme v replay, ale bude to nějakou dobu trvat, než se vrátíme asi k tomu. No, tak teď jsem zvědavý. O, tohle vypadá na internet. Takže Tomáše Uhera buď zradil internet, nebo mu nějaká chyba v počítači, aplikace a podobně. Tím pádem teď bude tenhle souboj pikantnější, Novotný versus Průša.
a opět se situace v šampionátu, řekněme, může drobně zdramatizovat. Po tomhle vítězství u Hera by asi nebylo co řešit, ale když teď nedojede a jeho soupeři za ním budou bodovat, no tak to bude ještě otevřené. Bude motivace trénovat a když Novotný, Zubáj a Pohančeník zatrénují, to bych viděl jako hlavní jejich kandidáty, jako hlavní kandidáty u Hera, no tak myslím si, že u Her se má ještě, to máš na co těšit. A diváci taky, jestli to bude v televizi, protože to budou souboje bratrovražedné, to je to správné slovo. Takže come on. Vladu Zuba je zřejmě ta třetí příčka, jestli se něco by mu měla zůstat, jestli se něco nepokaždí, ale pojďme sledovat teda Honzu Průšu. Opravdu tohle je nejtěsnější souboj na trati a navíc je to o první místo. Patriku Novotnému zřejmě začíná, ne ani tak dech, ale pneumatiky docházet. Takže Patrik. Drobné přišťouchnutí. No tak to ne. Tohle by správně Honza Průša měl asi Patrika pustit před sebe. Tenhle souboj však trvá dál. Tady ho máme a tady těžko říct, jestli ho pustil, nebo Patrik ho zpátky předjel. Každopádně souboj pokračuje a teď už se normálně může bojovat. A Patrik do defenzivní stopy, tady bude důležitý výjezd, ale ten má evidentně lepší Honza Průša. Nicméně, tohle je asi pravoplatný předjížděcí manévr, protože po tom postrčení se Patrik zpátky před Honzu dostal, těžko říct, zdali pak to bylo s Honzovým, řekněme, ubráním plynu či nikoli, ale Patrik byl zpátky před ním, takže teď se opravdu závodí o pozici. Pokusím se to ještě vrátit, nějakými dlouhými mílovými kroky, myslím si, že teď asi bude ta pravá chvíle, a to takže hodně rychle. Tady byl v časném závěsu, přiťukl ho, rozhodně ho rozhodil, takže tohle by nebyl úplně fair předjížděcí manévr, tady už mohl ubrat z nohu z plynu, ale vypadá to, že to udělal, těžko říct, asi ho to rozhodilo, anebo to ubral, to asi ví jen on sám, každopádně tady se Patrik před něj vrátil a od této doby už se seriózně závodil. No, v podstatě má slova se trošku naplnila, byť ne úplně pravým smyslem, protože to rozhození tam asi bylo v podání Patrika a teď Honza udělá chybu, ale Patrik toho asi zřejmě nevyužije. Na trati nám pokračuje 13 jezdců. A Patrik to určitě nevzdává. On v podstatě nemá co ztratit, může pušovat maximálně dokonce nějaké 2-3 kola. A za ním Vlado Zubaj, ale s nějakou tou ztrátou, řeknu vám přesně, 15 sekund za Patrikem, takže drobná případná chybka, opravdu z jízdy na hraně, si myslím, že by Patrika stále udržela, pokud nebude nějak fatální, by Patrika udržela na druhé pozici. No ale, no Honza dělá chyby a to Patrik už ty pneumatiky zřejmě má hodně ve špatném stavu a už normálnímu Honzovýmu tempu asi nestíhá, ale Honza dělá chyby a Patrik se ho ještě stále drží, takže to je jenom dobře pro nás diváky, kteří se aspoň mají na co dívat. Zavánělo. Vidíte, Patrik Novotný šel hodně tvrdě na brzdy.
A to přineslo jistý podle mě úspěch. Tato zatáčka té Alfa Romeo prostě jde. A je tam lepší. Opět Patrik volí tu, nebo řekl bych, útočnější stopu. No, jestli okolo, ty bys tím taky mohli zamíchat. Já bych řekl, že tohle kolo a ještě jedno nás čeká, takže dvě kola. A boj o první příčku po odpadnutí Tomáše Uhera, nikoli vlastní vinou, ale vinou buď aplikace nebo internetového spojení. Oh, a Patrik Novotný tenhle souboj definitivně ukončuje, protože dělá chybu. No. Co už. Dokroužíme to do konce. Ale ještě si připomeneme ten onen zásadní okamžik, tady vidíte. Patrik až moc chtěl do driftu, příliš plynu. Škoda no. Ale zase opět se potvrdili má slova, neměl co ztratit, mohl pušovat maximálně. A chybka přišla, boj o první příčku se tedy konat nebude, ale druhá příčka mu zůstane. A třetí Vlado Zubaj má za sebou týmového kolegu Ruda Pohančeníka. No to byl Vlado v chybě. A těžko říct, typl bych to opět na odcházení pneumatik a možná i motivace z hlediska Vlada, který teď přenechává. Možná ne úplně dobrovolně, ale zase asi tak mu, úplně mu to nevadí. Svou pozici Rudovi Pohančeníkovi. Ale zase je to stupně vítězů. A tady Vlado jde. Nebo snaží se jít zpátky před Ruda Pohančeníka a bok po boku do cílové rovinky. No, by to v posledním kole, tak si asi ciknu. A Ruda Pohančeník je na tom výjezdu lepší, nebo má aspoň lepší top speed. A Vlado Zubaj to zkouší. Tady na brzdy určitě bude Vlado úspěšnější, ale ten to zašlápl teda neuvěřitelně. Tak jak na to odpoví Rudo? Mimochodem čas nám vypršel, takže... Myslím, že to ten opatrný zvuk BMW. Takhle opravdu iskádlý, jenom jemně plyny, nesmí udělat ani jednu chybku, aby mu tu třetí příčka zůstala. Ten náskok už vypadá luxusně pro Vlada. Tím pádem my můžeme asi s klidným svědomím mít na cílovou rovinku, kde Honza Průša vyhraje. Po druhém místě z prvního závodu a prvním místě z tohohle závodu určitě šťastný, vidíte to sami. Druhý Patrik Novotný, ten taky šťastný bude. Ostatně kdo by se z druhého místa neradoval. A Vlado Zuba, ještě chybka na cílové rovince, nevím, jestli to chtěl záměrně zdramatizovat, ale teď jsem měl opravdu v gatiách i za něj. Ale tyhle dva stáhli ztrátu na, stejně taky Patrik Novotný stáhli ztrátu na Tomáše Uhera, takže šampionát je ještě stále otevřený. Čtvrtý tady je Rudo Pohančeník, pátý cílem projel Martin Ambroš, dobrý výsledek, šestý Lukáš Vidra, sedmý Martin Matějek, tam projede, doufejme, osmý Pavel Veselý, desátý Stanivěl Ligura, teda devátý a desátý Štěpán Chládek. Všem ostatním se omlouvám, my asi teď půjdeme na nějaký ten krátký rozhovůrek s Patrikem Novotným, ale nejdřív si tam asi dáme Vlada Zuboje. Vlado, vítej! Čau. Řekni nám něco, já nevím, vtipného k závodu. Jedy bomby, bude oslava, ne, třetí místo. Hlavně ty dvě poslední kola, tam přišel, byl tam souboj s Rudem a ještě na ten výjezdu, na cílovku, tak něco k tomu ještě. No, tam jsem to malem pocíkal, protože jsem driftoval pro diváky a Rudo ma doběhl, předběhl a nakonec jsem ho zase dal a a budeme oslavovat spolu, třetí a čtvrté místo je Ultimate ze zádu. Takže vidíš ještě šanci na titul. Ničevo. Fajn. Tík. Není zač.
to bylo trošku crazy, Vlado Zubaj v pohodě, tak já tak se chová normálně. A teď ještě, kde máme? Paťa Novotný, druhý místo, juchu. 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 Teď už to nebyla taková nuda jako v prvním závodě, takže pár slov. No paráda, to jo, no. Škoda, že to první nevyšlo, ale gumy už byly ve hrozným stavu a po té chybě už se to nedalo vůbec. A pušoval jsi tam na doraz? Já jsem opravdu maximum, co to šlo, škoda tam při pouštění Štěpán Chládek mě trošku zbrzdil, tam se Honza doklap. To mě překvapilo, že jsem se ho dokázal držet, no ale bohužel jízda na hraně udělala svý a přišla chyba, no. A ještě se zeptám na poslední otázku, jak moc tě to překvapilo, když něčeho nic projel s cílem a byl z první, zvýšil se tlak? Ty ani ne. Chápu, někteří jste jsou na to zvyklí. Díky a gratulace k druhému místu. Jo, díky. No a jenom vysvětlení, proč tady nemáme vítěze Honzu Průšu, protože není u nás na TeamSpeaku, čili si s ním nepokecáme. Já si myslím, že jsme viděli dramatický závod, byť byl trošku jinší než ten první, ale viděli jsme dobrý závod. Čili jezdcům poděkuji. A co dodat, závod vyhrál Honza Průša před druhým Patrikem Novotným a třetím Vladem Zubem. Bitva o titul, poté co to spadlo Tomáši Uherovi z prvního místa, nebo nějaká chyba se tam objevila, každopádně nedojel, je boj o mistra VTCC 2013 na F1Live.cz ještě stále otevřený. S tímhle konstatováním já se loučím, krásný zbytek večera, dne, záleží, jestli co sledujete live nebo na YouTubeku. Ahoj příště.